Gol pro mě znamená gol obdržený, ten byl vždycky pro mě nepříjemný a neměl jsem to rád, když těch gólů bylo dost, ale gol střelený, jo, byl pro mě velkou spruhou v to, abych klukům pomohl tak, aby ho žádný nedostal a my jsme vyhráli. Fotbalem jsem oficiálně začínal v 10 letech a de facto k tomu fotbalu mě přivedla parta kluků z ulice. Samozřejmě ty pouliční ligy, ty války naše, klukovský, tak jsem hrál všude, jsem hrál na všech postech, spíš v útoku, ale postupem času jsem zjistil, že mě to táhne dozadu, takže jsem už jako malý kluk s bráchou a s jeho partou, brácha je starší, tak jsem nastupoval v bráně. Jsem se stal brankářem číslo 3 ve Zborovce Brno a odcházel jsem na roční hostování do Spartaku Uherský Brod. To byla obrovská životní zkušenost, kde jsem mezi velkýma dospělýma chlapama, já jako 18-letý kluk, jo, dostal obrovské životní zkušenosti a pro fotbal to bylo nezaplacení. Moje kariéra ve velkém fotbale začínala v Dukle Praha. Zase jsem přišel do party velkých chlapů. Můj první ligový zápas byl velice pestrej, protože jsme doma na Julišce přivítali Spartu. A začínal jsem na lavičce náhradníku. Po poločase jsme prohrávali 3-0 a trenér Láďa Novák na mě ukázal, že jdu do brány. Ten okamžik vidím dodnes, jak to ve mně zatrnulo. No, odchytal jsem druhý poločas v tomto zápase. Prohráli jsme ten zápas 4-1 a první ligový gól mě dal Ivan Hašek. A jak jinak? Hlavou. V Dukle jsem vydržel 8 let, kde jsem teda chytal pravidelně první ligu. V té době Dukla byla špičkový evropský mužstvo. Jsme se zúčastňovali i významných evropských pohárů. A na toto období nejraději vzpomínám, protože to byl krásný, protože jsme byli výborná parta skvělých fotbalistů a super kluků. To bych asi dal úplně nejvíc, to byl zápas s Benficou Lisabon. My jsme doma na Julišce po gólu Milana Luhového vyhráli 1-0 tenkrát na příšerním terénu, který vidím dodnes. Který byl sníh, bláto, ale my jsme to zvládli. A na Benfice Lisabon jsme prohráli 2-1, ale gol střelený venku nám stačil k tomu, aby jsme postoupili, takže tento zápas, myslím si, že v mé kariéře byl, bych řekl, na takovou přeženu úplně fantastický. Jo, jak atmosférou, kde na Benfice bylo jen 120 000 lidí, takže jsem byl vykulený, že vůbec se to může na ten stadion vlézt. Bylo to ve velice raném věku, kdy bylo 22 let. Kdy můj jako nástup jako do té kariéry, do té vrcholové byl docela hodně rychlej. Takže jsem poprvé, když jsem udržel nominaci, byl úplně nadšený a hlavně i ta destinace, kam jsme jeli hrát a kde jsem odchytal svůj první reprez zápas, bylo to trochu dál, bylo to v Austrálii. Vzpomínám na to velmi dobře, že bylo překrásné angažmá v krásné zemi středoamerické. Úroveň fotbalu byla na úrovni středu naší první ligy. Podmínky tam byly na fotbal, byly někdy i brutální, kdy se hrávalo při 50-stupňových vedrech právě poledne, ale to angažmo po lidské i sportovní stránce bylo fajn, jo, kde jsem 8 měsíců měl moji rodinu, takže děti byly malí, takže to pro ně byl takový zážitek, že bylo tam de facto pořád teplo. Takže jenom škoda, že to angažmá bylo pouze rok, klidně bych tam vydržel déle.